Takže čau lidi, tady Očka, vy jste dnešní další videa. A dneska to máme první díl z kariéry v EAFC24. Tady se nám už vítá Filip Ovečka v jeho dresu Florentiny, který je, a toto je klub působící ve Florencii v italské sérii A, která loni byla ve finále konferenční ligy, kde ji nakonec porazil gólem v 86. minutě West Ham United. Dneska si za ní zahrajeme kariéru, bude to taková ta 20-dílová, žádná, jak máme v NHL, která prostě pojede strašně dlouho, chci jich mít radši víc. Prostě cíl je vyhrát treble, pohár, ligu mistrů a ligu. Takže asi tak, samozřejmě taktickou vizi si dáme. Jenom si nejsem jistý, jakou my můžeme hrát cca. Ale abych to dál přes křídla tady. Hra na křídlech. Takže lidi, během dvou sezon máme alespoň jednoho hráče, který nastoupí aspoň do 50 zápasů v sezóně. V rámci budování značky máme vyhrát 5 venkovních zápasech sezóny. To bude v pohodě. A uzavřít smlouvu s dvěmi hráči na zemí z kontinentu Severní Amerika. Něco málo mám v plánu možná. Kontinentální úspěch, vítězství poháru, konferenční liga, což dává smysl. Série A, kvalifikujte se do Champions League, the Champions, postup čtvrtfinále. Super, cíle finanční jsou v pohodě. Jdeme se podívat na naší základní jedenáctku týmu Florentina. Tady vidíte. Artur, Ducarts, Bonaventura, Nicola, González, Becero, Parisi, Quatra, Milenkovič, Dodo a Terakitano. Takže asi tak, jinak v rezervách tady je i Tonda Barák. Tady tyhle ty hráči vůbec nechápu, proč je vůbec. Máme brutálně moc záložníků. 89 rychlost má náš útočník. 26 let má náš útočník. 89 rychlost, tady myslím, že bude hodně v pohodě. Toho budeme dneska používat. Bonaventura, to je náš jasný kapitán. Úplně v pohodě, zůstane tady. Artura se chci asi zbavit. Durakatán 30 let, nepřichází v úvahu. Tonda Barák 28, nádhera. Tady vidíte naše nejstaršího hráče, znamená to ten golman, který ho já prodám. Pro mě nepoužitelné, jinak podepíšeme tyhle ty všechny, většinu těch hráčů. Artura rovnou poštu zpátky do klubu. To samý López, pro mě mám tady zbytečně moc záložníků. Super, já podepíšu smlouvy a vrátím se k vám. Jdeme se podívat na tržní hodnotu. Největší tržní hodnotu má Nico González. A pak tady máme Abrabahata, který je zbytečně úplně na hostování, když u nás běhá v základu. Takže lidi, zatím co jsme udělali, je to, že jsme stáhli Abrabata z Manchesteru United, prodloužil jsem si hráče a tak dále. Prodáváme našeho golmana. Tak jo, přišla nám nabídka tady na Terekána. Do Hoffenheimu ho neprodáme, ale do Saudské Arábie by si zachytat jít mohl. Protože je mu už 33 let a já chci stejně najít nového golmana číslo 1. Nico González se chce Inter a daj nám k tomu Dumfries do obrany. To by se dalo zvážit, ale já myslím, že Nico zůstane u nás a bude tomu tak. Jinak tomu videu nezapomeňte dát like, dejte odběr na můj kanál, jdeme prosím pro 500 odběratelů do konce tohoto roku. Čekají nás pravidelné streamy, kde se natáčel právě i tento díl kariéry. Takže budu moc rád, když na ně budete chodit, takže si dejte oznámení, ať to najdete. Jsem moc rád, že mě sledujete. Dejte odběr a pojďte se podívat dál na videjko. Takže, náš scout nám tady našel Lukase Chvese, 79 rating zadarmo, Mexičan střední záložník. Máme hodně středních záložníků a dost mi uvažu i na to, že bychom ho pak prodali. No nic, vy uvidíte, jestli to přivedu nebo ne, já už to vím. A já se vám tady hlásím z komentátorského můstku před
z kamer, zrovna vycházím s našima hráčema a Terracano nás opouští, bude chytat v Saudské Arábii, dostal velmi solidní plat, bude nejlépe placený golman v Saudské Arábii hnedka po Mendym. Myslím si, že se mu to hodně vyplatí, to pro Saudskou Arábii, marketingový tah na jedničku, takže je tomu tak, bohužel odchází. Dámy a pánové, já tady můžu přivítat naši první posilu v klubu. A je to právě Fernando ze Sevilla. Není tam bohužel hudba, protože by to licencovalo naší kariéru. Aspoň tam slyšíte líp, už je tady zdraví s Abrahatem. Je to teda defenzivní záložník, ale u nás bude nastupovat na stoperu pravděpodobně. Mám vyhlídnutých ještě dalších pár hráčů, ale tady už ho vidíte v domácím dresu. Florentiny. Myslím si, že velice zdařili na to letošní sezónu. Takže jo, jdeme na to. Tady to vidíte, výměna 4 miliony plus Dukarena, který je tam zbytečný záložník. Možná tam ještě přivedeme někoho do zálohy. To se nechte podat, jinak on má 82. Úplně v klidu je schopný zahrát stopera, kde máme normálně 70. Jinak já tam nemám, já mám vyhlídnutý ještě další hráče. Takže my se ještě uvidíme, čau čau. Máme tady pozvánku na přípravný turnaj, tady vidíte týmy, které můžeme dostat. Beru rovnou ten nejdražší, tady to vidíte ještě, ale beru ten nejdražší. Jdeme na to, jinak vám za chvilku už ukážu tým. Uvidíme, jestli přijdou ještě nějaké další posily, uvidíme se zase za chviličku. A tady je naše juniorská akademie, kde všichni stojí úplně za hovno, takže všechny propustíme. Takže lidi, dal jsem sem novou roli pro mužstva útočníka na hru po křídlech, perspektivní nebo rovnou Ačko. Kontrola míče, přihrávky, hlavně chci, aby byl rychle, že si musím kontrolovat ručně. 16 až 30 let, minimální smlouvu bude chtít snad aspoň jeden rok. Přijmul jsem tady na Mandragornu, defenzivní záložník, kterýho bych stejně nehrál. Nabídku hráče, výměny, kterou jsem už přijmul. Kvůli tady, protože vidíte tam zrychlení 88, rychlost sprinta 83. Je to docela rychlej borec, který bude mít hodně rychlý zrychlení. To znamená, že jestli to přijme, tak by měl odejít a měl by nám přijít nový borec. No ale my už se dneska dosimulujeme pouze dnes do Valencie a uvidíme, co se bude dít ještě během toho. Zahrajeme si zápas s Valencií a už se pro dnešní díl rozloučíme. A odchází ještě Doro z pravýho beka, to nevím, jestli hrál základ nebo ne. Jestli ano, tak ne, nehrál. Jo, hrál, ale vpravo. A my tam máme ještě jednoho hráče. A je tomu tak, k výměně nakonec došlo. Máme tady teda odchod, jo, máme tady ten příchod. Tady to vidíte, skvělá další posila. Ronald Mandroga, Simon Ankara do Brightonu. Je to, přišel k nám, je to mladý, prospektivní, 21-letý talent. Který si dneska ještě pravděpodobně nezahraje. Tady vidíte jejich taktickou vizi. Hugo Doru, Campos, Rodri, tady to vidíte celé, budou rád. Nákup a rychlý útok, což dává docela na Valencii smysl. Já vám ukážu dnešní formace. Já tady upravím soupisku a podíváme se na to. Tak jo, vidím vás tady před tím týmem, abyste to lépe viděli, tady to vidíte líp, určitě jo. V bráně bude teda Christensen, uvidíme, jestli ještě někoho přivedeme, nebo je to, jestli to bude nadějná jednička na tuto sezónu. V obraně naše nová posila Fernando, vedle něj Kvarta, který tam normálně hrál před Fernandem, vystrčili jsme někoho vpravo Braghy, vlevo Parisi, tam nemáme žádného beka, krajního beka, takže tam ještě asi přijde nějaká posila. Antonín Barák s Abrahatem v záloze a Bonaventura, ofenzivní záložník, tento tam bude špičkovat. Nozola na hrotu a vlevo bude hrát Sotil a naproto Ikoté. Tady to vidíme, první dojem, Fernando, ani nevím, odkud ze Sevilla přestoupil, 35-letý zkušený borec, který u nás jde doťukat kariéru a bude tam chytat pravidelně, bude tady hrát pravidelně za nás. Tady to už vidíte, Florentina Valencia, jdeme na to, Hugo Doro bude nám asi dnes dělat problémy, snad ne. Pompelu.
Iko Nozola byl v offsideu, bohužel. Stoll dává dolů na Abrahata, který byl faulován. Prý ne, nevadí. Anton Barák. Abrahat. Kvanta. Bonaventura. Stoll. Je jeden z hráčů, který od dneska trenér skončí, který normálně v základní jedenáctce většinou nenastupuje, je to výjimečný, spíš jako on normálně nenastupuje vůbec. Spíš dneska výjimečně dostává prostor na hřišti, protože tam právě, že ten jeho post je docela jasný, kdo tam bude hrát, pokud on nezazáří, takže... Není potřeba nikoho jinýho zkoušet a tady Hugo Doro otevírá skore. Na tohle bohužel už náš golman nedošáhl. Nozola, Stoll. Docela nás presují, Duro hraje dobře velice. Tady výborně. Brahingy. A poločas, když jsme šli do akce. Do obrovské šance, nevadí, poločas. Tak jo, proběhlo zatím jedno střídání, bohužel Duro otevíral skóre, ale proběhlo jedno střídání. Agriera se dostal na hru Jorkom, budeme říkat, protože to má napsaný jen na dresu, takže to je vlastně jeho přezdírka. A tady už Jorko zabírá. Tohle je to, co jsem od něj chtěl vidět, je to rychlý, ta hra po křídlech. Tohle je přesně to, co jsme chtěli hrát. Hodně velký pressing, hodně tlačení se do rozehrávky, všude. Je tam vidět ta hra po křídlech a hrajeme to tak dobře. Máme tam podle mě na to docela hráče, na hru středu úplně hráče nemáme, ale teďka jsme to zkusili. Nonzola, ale vlastně se to taky zase zbíhá na křídlo a dává to do středu, kde je právě Antonín Barák. Jeden z českých, jediný český hráč v sérii A. Paris si zkusil hodně tvrdou ránu, bych si troufnul tvrdit. Možná je tvrdší, než bylo zdrávo. Tady je Bonaventura, který stále zůstává na hřiště, pro některé možná překvapivě. Jak jsem říkal, González dnes nehraje kvůli tomu, že má jasné místo v sestavě. Ale Bonaventura hraje, takže to trošku diváci nepochopili a tady byl v obří šanci jeden z našich borců. Výborně, Jorko. Jorko si to vezme a on umí sprintovat, on si to může takhle protáhnout. Lehce bych si to předkop. Jorko to zatahuje dozadu, Bonaventura! 1-1 srovnáno, je to gól! Všem lidem, co jsou na streamu, moc děkuju, dejte odběr, like! Už se nám blíží konec streamu, takže ten zápas užijte se mnou. Bonaventura dává gol na 3-1. Srovnává po důrobu. Máme tady konec dnešního zápasu a to znamená, že i dnešního dílu z kariéry. Tohle bylo všechno pro zatím. Jsem moc rád, že jste se koukali na první díl kariéry. Já se s vámi loučím. Čau.